Na Karla Gotta mám spoustu nádherných vzpomínek. Samozřejmě zaspívám Karla Gotta, ale musím říct, že třeba mé první setkání s Karlem Gottem pracovní, protože my jsme se znali už předtím a musím říct, že si troufnu říct, že patřil mezi mé přátele. Tak s Karlem Gottem jsem měl krásnou historku hned při prvním televizním natáčení, kdy jsme natáčeli v divadle na Kladně. Dělali jsme duet, já jsem dělal Luciana Pavarottiho a Karel Gott dělal toho Gotta. A byla hrozná legrace, protože Karel přijel a já jsem zrovna seděl v šatně a měl jsem pytlík kešu oříšku a jedl jsem ji a Karel otevřel dveře od té šatny a říkal, ne, počkej, to nemůžeš. A říkám, Karle, co je? A říká, no to počkej, když budeme zpívat Bel Canto a ty tady jíš oříšky, to je vražda. A říkám, Karle, to jsou kešu oříšky, to je, ty jsou takový jako vaský, to je plný takovýho oleje, to nejsou arašídy nebo nějaký mandle, který tě zaskočí. Ne, co mě nevysvětlíš, promiň, tohle mi nedělej. Najednou se z interkomu zazvalo. Vladimíre, na scénu, zkoušíme začátek. Tak jsem šel na scénu, za 10 minut jsem se vrátil do šatny. Z mého pytlíčku, kde bylo asi 200 gramů kešu, tam zbývalo tak posledních 9 oříšků. Karel seděl, díval se na mě s nádherným úsměvem a říká, a víš, že máš pravdu?